nesestavujeme to prava, levá ruka napnutá a takhle vedeš. Ano, ano, ano. Pojď, jeden kruh ještě a zpomalu vysedání. Zkusíme, jestli bude schromáždění. Pomalu, jenom pravou nohou se dotýkej, protože kdybychom to jenom zpomalili, tak on nechá záď za sebou. Pravá noha, pravá noha, pravá noha. Výborně. Výborně. Tak, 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 zakulatím. A jedeme znovu diagonálu. Ano, perfektní. Nesestavuj doleva ramenem a pravou rukou na krku. Perfektní. Plus. Pojď po stěně normálně dozadu a sestavuj doleva. Dobrá, povol pravou rukou, povol pravou. Výborně. Vždycky, když někam sestavuješ po některé to nezná tak úplně, tak tou vnější mu pomož, že tam není. Tak a teď pojď, klusej tak, takhle, rovně, a zkus ho trošku sestavit doprava, a tak, rovně, a pravou nohou jeď rovně, dej dopředu. Tak, výborně. Jakmile jí dáš dozadu, uhejbáš zád, a on má snahu jít do kruhu. Tak. Uděláme to ještě jednou, ale nepojedeš po stěně. Budeš točit dřív, takhle proti mně. Kristino, pravý rameno. Pravá noha dopředu. A rovnej půl, dobrý. Tak, kde se stavu do ruce? Výborný. A teď znáš dolní plec? Neznáš. No, to nevadí. Půjde mi v kroku. A než tam dojdeš, přesně tu lidé tu vysílá. A než tam dojdeš, tak připomínám. Plec začínáme tím, že chceme jet na kruh předkem. A pak ta vnitřní noha, teď to bude pravá, a levá ruka, on půjde jde na kruh a ty pravou nohou vepředu a levou rukou takhle napnutou pojedeš rovně. Předek bude ohnutej do kruhu, ano, a zájde rovně, ze zádí nic neděláme. A on musí šlapat pravou zadní nohou do stopy levý předu. Obě ruce trochu doprava, protože on šlape málo do té stopy. Ten předek byl málo dovnitř, ta plec byla málo dovnitř. A od toho je to dovnitř plec. Že předkem vyjedeš na kruh a necháš tu plec v tom kruhu jako a tou vnitřní nohou a venkovní rukou jedeš rovně. To je princip plece. Kruh dělá přitom vlastně několik cviků. Ohnutý je jenom do půlky, předek překračuje, je sestavený vpravo a zájde rovně. Tak, sestav doprava malinko, ano, myslí na kruh, otoč pravě a nebo dozadu. Teď je na kruhu, výborný, a pravo, teď šlape do teď, dobrý stop. Levou rukou hovek, jak zatáhneš za levou, dobře, jak zatáhneš za levou víc, tak se mu předek vrátí do rovna, a to nechce. Udělej plec doleva, takže odjeď trošku od stěny, levý rameno dej dozadu, myslí, že chceš jet na kruh doleva, a levá noha vepředu a pravá ruka to zakážou, ano, ano, ano. Teď už utekla plec doprava. Tak. Pojď takhle dovnitř plec levo. Levá noha vepředu, ano. A Kristino, levá sedací kost na mě. Na pravou přední nohu. Ano, a buď postavená do kruhu. Tvoje ramena doleva. Víc doleva. Ano. Teď to pomalinku na kluse, jo? Jeď od stěny. A nakusej dovnitř plec vpravo. Myslí na ten kruh ještě víc než v kroku. Dobře, ale chtěl jsem doprava. On tady po té stěně nedělo nic a tady pojď doprava. Tak, doprava, hodně pravý rameno dozadu. Pravý rameno, ano, se úplně šikmo. Levá ruka na krku. Ano, ano. A ještě jednou, doprava. Tak se šikmo, ty se dívej do kruhu. A pravá sedací kost na levou přední nohou, ano. A teď to teda otoč, pojď od stěny a udělej to doleva. Jo. Jeď na kruh a levou nohou rovně. Super. Teď to je výborný. Opravdu, trochu. Tak.
povolím to trošku. A kroužek, nechoď v bráně, nechoď v tej bráně. Výborně. Potřebuješ, aby tu kulatost na té otěži dělal i v cizím prostředí. A když to budeš vyžadovat takovýhlema cvikama doma a bude to poctivě ten cvik zvládat, on ti ho potom udělá i všude jinde a když ten cvik je, tak ti neuteče na hlavu. Pomal ten krok, ať kráčí. Tam, jak vzdělá na tom písku, tak tam byl úplně někdy deň, nebo taky hledal něco? No, taky to. No jo, taky jo. Vědečko. Já jsem zkušela i tam. Tak, tak. Tady sám, no. No, jasný. No, jo, jo, jo. No, ale tak v obdělníku nebo někam přijde. Taky sám, takhle to je dobrý. Tak, tak, tak. Můžeš ten kruh zvětšit a pomalinku naklušeš tady, kudy třeba, ale zůstaneš vpravo. A jeden kruh takhle naklušeš.